Takže čau, já jsem Top a vítejte na našem Survival Islandu s Lost Armem a Jenparem. Zdravím! Já též, zdravím. Tak, nepoužívám. Budeme hrát tenhle Survival Island. Takže nehackovat, pravidlo 1, nehackovat, nečítovat a užijte si srandu. No, to je všechno. Odkaz na stáhnutí budete mít pod videem. Tohle je náš první let's play, takže se nám nesmějte. Jo. Někteří z nás to fakt neumějí. To například. Ne, tak ze začátku si museli těžit stromy. Hlavně sbírejte sazeničky. Tak, takže nám potom dobře zatopit, že jo? napište nám potom do komentů, co byste chtěli za příští let's play, například nějaký normální survival. Mně snad padne jenom jedna sazenička, to je nějaký fail. Super fail. Nějaký normální survival single player, redstone návody, nebo třeba úplně jiné hry, například Call of Duty Modern Warfare 3, je to hodně, můžeme dát něco třeba Need for Speed World, přes net. Mně padla jenom jedna sazenice. Taky tam hned zase. Já mám jednu. To padne, já už mám dvě. Mě nepadla ještě ani. To bylo prdelse. Jo, ale padlo mi to, z trávy mi padla. Mám to hned zasadit asi, že ano. Jo, 3 mi padly, tak to je úplně úžasný. Takže ovečka. Hej, mě nepadla ještě ani jedna. Co? Ani jedna mi nepadla. A to je stejně hnusný bílej strom. To je jedna, ale takže... je to potřeba na nějaký úkoly? Tak v Českách je celkem na prd věci. Musíte co, když si něco vezmeme tady z těch hezkých truhliček. Každý nic. Jakože crafting table jsem nemohli udělat. Já dělám crafting table sama. Dobře. Dejte si jako první věc lopatku. No, takže nám potom napište do komentů, co byste chtěli za to. Co byste chtěli za let's playe, případně gameplaye. Já si chci zmínit, jo. Ano, našli jsme cobblestone. Teda stone zatím, cobblestone nám z toho padl. Pojď mi 3, prosím tě. Dober. Já jsem menší brutál lak. Bacha, ať se neprokopete k vodě, jasný? Znáte se, střeva. Jaký vodě? Vodě, víš, to je takový to modrý. Vážně? Já jsem se, že... Já do truhly, jo, hodím seedy, vypadly. Hodím všechno, co mám. A budeme potřebovat... Takže jdeme asi vykutat nějaký cobblestone. Je tady rákos. Doufejme, třeba najdeme i diamanty. Já už třeba diamanty vidím. S X-rem. Vypni ten X-ray. Ne, vidím diamanty v botových, nebo tobových očích. I já vím. Takové Nechceme mám lhát, ale tobě bot. Koukej se mi do očí. On za to nemůže. A jak se to říká? Koule se ti zatočí. Ano, přesně tak, tady kluci jsou tipný, ale sami žádný tam to, co říkají, nemají. Nebudeme vulgární. No, nebudeme vulgární. A v tomhle dolu je s prominutím hovno. Asi tak. A proč jsou ty styky v tom? To jste mi nemohli říct předtím. To jsem si je teda měl. Už máte v truhle styky? No tak jako kluci jste nemohli říct, ne? Takže potom nám napište do komentů, z čeho byste chtěli případně ty let's play nebo gameplay. Můžeme potom udělat tutoriály na
cokoliv. Ne, můj cobblestone, ty prase. Vidíte, jak to včoruje? To je hrozný. Mně vypadlo pár cobblestoneů a už je to u tebe v inventáři. No jo. Ale mohli bychom najít trošku železa. No, železo nám je zatím na nic. To jo. A tady není nic. Jenom blbá tma. Musím si zvýšit brightness. Ty jo, já mám brightness na nejnižší. Tím to asi bylo, že jsem nic neviděl. Tak. Už je to lepší, už toho vidím víc. Měří někdo čas? No. Nevím, ale už jsem tady toho vykopal až dost a mám uhlí. Kde kopeš? No, to ti radši říkat nebudu, pač bych to uhlí už pak neměl. Já jsem si udělal svoji vlastní cestičku. Ale no tak. Pár uhlí. Počkat, později vám dáme informace třeba na náš Facebook. Right. Nebo na třeba na cokoliv. Na další sociální sítě. Ale pozor, to nikdo tady... Byť tebe, byť třeba tvé oblíbené stránky, FLP, nebudeme říkat. Mám železo, kluci. Kde je? Ne, já jdu první tebe. Dobře. Ano, mám 2 železa, takže celkem na nic. Tady 3. 4. To Ještě mi nahoře. Leostorm mě chtěl hned ogrifovat. Tady těch želez ale je. Ještě pak je tamhle nahoře, za mnou. Tak kopej. Já budu kopat dál a dál a dál. Takže dneska natočíme tak 2 party, že? To asi ne, když za 3/4 hodiny končím za Vítku. No, tak to Dejte 2 tam party. nějaký divný. 15-minutový party si nempa. Už mám další železo, kluci. A jo, tak ještě. Já jsem dole. Teď Rozbil máš jsem pochodeň. krumpáč. Já jsem taky dole, jdu si pro diamanty. Ale vypni ten X-ray. Žádnej X-ray, odhaduju. Akorát nevím, jak se pak dostanu nahoru z těch hlubin. Pěšky. No, to si dám teda. No super, a prší. Skrývá se. Tak někdo buďte nahoře, aby se tu nespavnovali. Já tady budu. Já tady dám... Udělejte zatím někdo pec. Pač já už nesu železo. Jo, je tady. A teďka mi tam jednou. Víte, co je nejhorší? Že si tady náhodně kutám železo a došel mi krumpač. Takže... Můžeme udělat taky let's play na TFko 2. Což je Team Fortress 2. Já jsem to vysvětlil. Odjdeme, mně se to ničí nějak rychle. Tady už to vyroste jeden. Potom dejte do popisku videa odkaz na stažení mapy. Jo, je tady Což je Minecraft forum. mám dělat nějaký pojišť.
A nic nedělej. Jsem se chtěla pamatovat. To je uchyl, to si nevšímejte. Já jsem machinka tohle. Jezdím sem a Ne. My víme, že na to koukáš každý den na Barandově v animáčku od 7. Ale nemusíš to ne, dělat. ty fakt kecáš od 7:05. To je hrozně kecá. A jako plno tak hodně sazenicím jako dávat nebudeme, jo? Protože Uděláme pak, to by bylo ošklivé. pak uděláme tu farmu na. Nechci slyšet. To co nejméně běhat. Hej, tady mám uhlí, kámo. Má tady pod vodou. To je docela dobrý. Uje, ty jsi týpek. Kde je ta pec? Tady je ta pec. Nebudu se topit stykama. Styky jsou moc drahocenná věc. O, udělal jsem tady vzduchovou bublinu. Jaký cíle budeme mít v téhle mapě? Jaký máme cíl? Jau, vole. To se topí. Ne, já. Oh, jedno srdíčko. Je tady je kytka, co? Není to žlutá kytka. Je tady jen červená kytka, Ano, už vidím. Toho mám lase. Uje. Komu kdo píše na fotu? Tady se nikde nespavnil potvor. No kluci, já jsem se teda nějak bugl. Nevím, jak jsem to udělal. Kolik už tak zhruba natáčíme? A jen tak 20 minut. OK. To mám jeden OK. bolní. Jo? Udělejte normální strom. S tím mohněm. Ale byl v truhle ten bolní. No, tak ho tam asi dali. Tady ten normální strom, jak je tady? Jak je tady? Jo. Zabíjí mě hladí. No, vyjdej se zemíčku. Hej! To je cheater. Já se omlouvám, já jsem se potřeboval dostat z bugu, musel jsem použít teleport. A vypni ten game mode 1. Nejde. Ty jo, konečně mi padlo. Už mám 3 sazení. 0. No, přesně. Tak, můžeme si do toho pustit. Hele, kytka. Jaký tam? Má tam roste. Počkej, koukneme se, kolik bloků jsem nad. Ještě 32 bloků jsem ještě nad. To je co dělá? No, ty diamant, ne? No, pochybuji, že nějaký najdu. Já mám 108 FPS, to je nějak divný. Já mám 27. Ne? Tady nahoru. 31. 30. Mně to taky nenahodlo. Co? Počkej, Ty jste já, kluci. já to mám vlastně omezení tím frapsem, víš, já to mám 30 fps. No, ani víc to nejde, ty
kdyby to chtěl, že ten fraps to omezuje.